Ne, ale tak my jsme v tom vůbec úspěšní. Biatlon, že nám jdou ty biatlon, triatlon, to nám jde docela dobře. Čím to je? A ještě vy jste oba trošku kousek od sebe, že jo? Jílemnice, Vrchlabí. No, skoro to je úplně u sebe, protože já jsem se ve Vrchlabí narodila a pak jsem teda odjela do Jílemnice. Částečně, protože tam je paní režisérka Plíbová Šimková, to je ústřední kulturní postava celé oblasti. A já jsem tam, když si dělal s ní film Lišáci, Myšáci, tam jsem furt rejdil, Jílemnice, Lomnice, ale biatlon mě nechyt nějak. Ne. No, já si říkám, jestli to tam nevyplývá z toho způsobu života. Že třeba často s rodičema běháte, pak něco střílíte. Tak ono se tam dřív lyžovalo, teď střelnice bude postavená až letos v Jílemnici, takže možná proto ten biatlon vás minul. Jo, že tenkrát to ještě nebylo. Ale víte, co mě zajímá, jedna věc, oni vždycky s váma probírají, jak to bylo a kdy jste zabral a takový to, a jak jste se cítili, že jo, před koncem. Tak já to znám, když dobíhám třeba tramvaj nebo něco, teda jsem naštěstí 20 let nedobíhal, ale člověk je vysílený, ale udělá, co může, aby doběh, tak tohle bude podobný. A druhá věc je, stejně je to taky daný tou formou, to vždycky se probírá, jakou má kdo formu, vždycky ten sportovec říká, že si myslí, že má dobrou. No, ale vždycky to ukáže až ten závod. No právě. A já vždycky říkám, to nám neříkej, utíkej a uvidíme, že jo. Jsi taky vždycky poznal, jestli jste tu v tramvaj doběh nebo ne. No, na konci je to jasný. To nevíš do ale obávám se, že na to nedojde. Že tak to si jako necháme na příště. Ale víte, co mě zajímá? Tam byla zima přece jako prase na této olympiádě. Že jo? Mm-hmm. Byla. Úplně jako nesnesitelně korejská zima. No, já jsem ji zažil poprvé, ale. No že jo, já jsem na to koukal, vždycky to říkali a bylo to bylo vidět i na těch sportovcích. Se vždycky objevil a byl takovej napůl sošnej takovej. To bylo možná, že byl po tom závodě jako unavený ten sport. No, a dávali jste si, jsem koukal, někteří měli takový náplasti. Já jsem jezdila, no, stejkoma. Vy jste to měla? A to bylo proti mrazu jako? Jo, to pak pomáhá, já že neomrznou ty plicní nějaký kosti. Aha, jestli to není anti-aging nějaký jako proti vrázkám. Ne, jako abyste byla hladěnka i při běhu. Jako. A nebo abych něco schovala. No a tak při vašem věku to není. Ale víte co, to nikdy neprobírají ty sportovní redaktoři, oni všechno o sportu vědí. Třeba v oblečení. Jako to si říkám ráno. Jo. Dejme tomu, v kolik jste běžel? V 8 večer. V 8 večer? V 8, no to by mě nevadilo. Mně to trošku vadilo, ale zvyk jsem si. No, nejlepší než 8 ráno. Jo, to jo, to souhlasím. Ráno, to bych měl problém ztratit. Takže v 8 večer, no. A teďko, kromě toho, máte ty lyže, tu pušku mizernou, že jo? Tohle všechno. Ona není tak mizerná. No ne, ale tak je to bágl na záda, no. A teďko, co si teda vezmete, aby vám nebyla zima? Jako, no tak si vezmu spodky nějaký. Vy taky? Punčoky, taky. Silonky. Vy si vezmete silonky. Vy taky silonky? Ne, asi. No, naučila mě to Evička, takže já už taky jezdím v silonkách, no. Taky jo. Já měl jako dítě. Jako koupím si větší, nekoupím. Já měl jako dítě silonky, protože jsem měl po sekře, my jiný spodky neměli, ale. Takže od té doby bych je nerad viděl, ale já z toho mám trauma. Čili silonky, no ale tak jedny? Jo. No, jenom jedny? Pak člověka nemůže hejbat. No to je blbý, no proto mě to zajímá. Ponožky? Ty jedny. Jsou standardní asi i v teple. Standardní ponožky, já mám jako takový, co mám já třeba? No. Určitě jo. Já nemám nic speciálního. Já mám jedny termo, a ty jsou tak tlustý, že chodím jenom v těch ponožkách. Ale bych se nevyšel do lyžáků. No, takže ne. Takže ty mám jenom na doma. No, já mám při plus 10, při minus 20 stejný ponožky. A třeba když běžíte při minus 20, cítíte ty nohy vůbec? No, vy nepotřebujete cítit. Potřebujeme taky cítit. No dole ne, dole je vlastně. Taky. Jo. No, ale spíš jako člověk cítí úplně jiný věci, než jako, že by mu mrzly nohy v třeba závodě. Třeba jako bolej ho nohy spíš. Jako. No bolej, no, já vím, no proto tak neběhám, no. To tělo tím říká, že nechce. Jo. A já mu zase říkám, že musí. No, to já ne. Proto spolu dobře vycházíme, ale. No, a teďko, takže ponožky úplně normální, spodky jedny. No, a na to tu kombinézu teda. Tílko ne. Jo, taky. Tílko. Jedno? No, já jsem měla dvě trika. Dvě, jako dvě stejný? Ne, jedno slabší, jedno silnější. A termo? No. Termo. A vy máte taky termo? No, ale jenom jedno. A proč si nevezmete dvě?
Mně stačí to jedno silnější, abych se pak nemohl hejbat a byl bych takový sevřený. Jo, takže toto, a na to je kombinéza. Mm-hmm. No a teďko třeba rozcvičování, když běžíte závod v 8, tak rozcvičování začne? Tak my máme vždycky před každým závodem je hodinu před startem prvního závodníka takzvaný nástřel. Mm-hmm. Tak tam si nastřelíme zbraně a rozjedeme se. Počkejte, nastřelíme zbraně, že si zastřílíte, jako, si jak to střílí. No, jo. No, aby jsme věděli, okoukli podmínky. A... No, a pak? A pak se chvíli rozjedeme a jdem na start. Jako, že si tak zajezdíte cvičně. No, přesně tak. Jak... Já. Jsem tam nějaký rychlejší 10 kilometrů. 10 kilometrů před závodem. Dáte 8. si 10 kiláků. Jako od začátku. Takový protažení. Pak jako, člověk do závodu, no, víceméně. Takový protažení, jo. No, ne úplně rychle, jako pomalej. Ne, to je jasný, jo, nemá cenu. Nemá cenu přijít do závod vysílený, že? No. No a teďko druhá věc, kterou taky s váma nikdy neproběhne, nebo přijde mě taková delikátní u těch sportovců, tak vy máte nějakou partnerku, vy máte nějakého partnera, že jo? Ale vy máte někoho z týmu? No se tam tak jako kolem biatlonu motá, že jo? Trošku jo. Trošku, no tak to je ale asi jediný řešení, ne? Poznala jste někoho, kdo není od biatlonu? Taky poznala. Poznala málo, ale ne? Mm. Oni to ty lidi nevydrží, co neznají ten biatlon. No, já si to myslím. My jsme furt pryč a nemají tu trpělivost s náma potom. Ale vy máte partnerku a ta není úplně od biatlonu, ale je to no, nějaká... Do juniorek taky dělala biatlon. Taky dělala biatlon. Čili on vlastně člověk začne jenom dělat biatlon a tam celý život potom už nainvestuje. Vezme si někoho z biatlonu, žijou spolu takový biatlon a na konci se zastřelej. Nestřílej. No. Já jsem po sobě nestřílej. Jo, je to takový sport pro plný vyžití. No ale ta vaše partnerka byla nějaká nutriční odbornice, že jo? Jo, je. Na jídlo jako? Na jídlo, na jídlo. A vy taky máte nějaký odborníka na jídlo? Nemám. Jako třeba máte něco zakázaného před závodem? Tak já mám vyzkoušený, co mi vyhovuje. A no tak to chápu si, jako. Si nedám zbytečně flákotu masa. No to byste byla jako těžká. No, třeba. Proč si nedáte maso? Tak po maso hrozně dlouho trávíte a no, pak tak... špatně regenerujete. Jo. Vy taky maso ne před závodem? Jakdy. Já se tak úplně tomu striktně neřídím. A když na něj mám chuť, tak si ho dám. No. To tělo to chce, dejte si ho. Já říkám, tělo mi řekne, co chce. Přesně. Takže já ho se snažím poslouchat. A já mám teda tělo takový divoký. A mě dost často, teda... mě dost často říká, vem si čokoládu. Jo, to si dáte ráda. Jo. Prosím vás, jaký jste měli ty časy, jenom řádově jsem zapomněl, jaký byly ty časy vaše vítězní. Abych věděl, jak dlouho to trvá vlastně ten závod. Tak to nevím. To taky nedokážu říct. Přibližně 25 minut. 25 minut, no. My jezdíme kolem 22. 22. No, protože tam může přijít ještě třeba střevní krize, že jo? Nebo nevolnost. Tu mám většinou před závodem, tu střevní krizi. Když jsem nervózní. No to tak... taky s tou kombinézou, to musí být zábava. Že? Ona je dvoudílná, takže to je... No, já to vzdávám. No ne, tak je tam řada takových úskalí. Už tak se ozad. 10. Ale tak vždycky je potřeba vědět, kolik taky. On každý říká, potřebuje peníze a on nikdo nedá. Když se řekne kolik, no, tak se to hned... Ale tak když se na český film ročně dávají desítky milionů, myslím i soukromí sponzoři, tak desítka není moc. Co no není, no není. No tak a druhá věc je, že je pravda, že on může mít jiný efekt ještě pro toho investora právě v tom, že tam nemusí být taková ale komerční jaksi reklama, ono by to taky bylo hnusný, ale může mu to dělat dobrý jméno při nejmenším. No především, když vidíme, kolik lidí je v této zemi frustrovaných, tak tohle by vlastně byla jedna z, bych řekl, mě by mohla třeba i zdravotní pojišťovna na to přispět, protože vlastně... Jo, že to je vlastně jako psychická léčba. Psychická léčba. Staneš ráno a dáš se do než vyrazíš do ty mlhy a do deště, do sněhu. To by mohla na to přispět do té doby, než by někdo udělal skeč o tom, jak to chodí na pojišťovně. Jo, jasně, no. Ne, a tak máš pravdu a druhá věc je, ono by to podpořilo taky tu tvorbu nebo tu snahu, iniciativu v tom oboru. Ano. Ale tak Fero, ty už ale jenom odpočíváš, ne? Už si toho udělal tolik. No, myslím, že... Nebo co je teď tvůj hlavní? No, když celý rok vždy dělám týdeník, Ten gen, no. To je týdeník, takže to vlastně je, no, to je mě, pravda, mě normálně vyčerpává dostatečně. Samozřejmě já stále ještě mám dost energie,
Takže, no to jsi měl vždycky. Jo, takže bych mohl ještě něco k tomu, proto přicházím s tou českou sodou a uvidím, co dál. No. Já jsem celý život vlastně dělal, většinou se snažil dělat to, co nedělal někdo jiný, kde jsem viděl nějaká bílá místa. Takhle vzniklo moje studio, takhle vzniklo, já nevím, festival. Já jsem vždycky čekal, i tady jsem čekal, že to někdo udělá, nikdo to neudělal, tak jsem si teď řekl, že asi to nezbývá, než na mě, abych se o to pokusil. No, ale postavit. Já si to myslím taky. Jo. A druhá pravda je, že ty jsi jako šťastný typ v tom, že třeba to letiště si navrch a pak se to povedlo. No, hlavně se povedla jedna věc, kterou já jsem říkal od samého začátku, že když se to neudělá hned, no, tak nikdy to nebude. Co by dneska bylo? No, nic. To ne, to by, absolutně. Absolutně. To bylo takzvané vyvážené letiště. Ano, přesně tak. Takže jsou některé momenty, některé věci, které můžou vzniknout v nějaké emoci, se může podařit je prosadit. A ty taky emoci. Učíš něco někde? Ne. To jsem vzdal. Jsem učil po revoluci. Já vím, že jsi učil si nějakou. Ano, na FAMU 5 let, ale příliš mi to bralo čas, který jsem mohl využít jinak a lépe právě v těch věcech, kterých to třeba jiní tak nezvládali. Prosím tě, ještě mě řekni k tomu festivalu, on je v Praze a současně je v těch městech? Je momentálně současně, jako v Praze, probíhá i na Slovensku, v Bratislavě, ale tam to už vzniká nezávisle na nás. A poté teďka, když skončí, tak od pondělí tak to teprve, 25. Že? 26. začíná, vlastně pojede Čechami a Moravou 16 městy. Já vlastně celý, takže co dělám, no, celý duben, ještě se festival jde každý den v jiném městě. Já vím, ale tam se jenom klaníš, ne? No, ale jet tam 3 hodiny, uklonit se zase 3 hodiny, já vím, no. Máš den no, já to ztracený. No, ale tak jako ředitel, ale druhá pravda je, že jsem právě koukal, že jste měli takový jaksi vzácný hosty, což taky stojí peníze a práci a tak dále, no tak když to jde tam, tak proč by se ti to nepovedlo? Dělá to teďka tým mladý, tak vlastně já už jsem dneska v tom festivalovém týmu nejstarší, vždycky jsem nebyl, ale teď už se ta doba změnila, takže já už vlastně to nechávám na ty lidi a skutečně už to nějak ty organizační věci běží mimo mě, což jsem strašně rád, že se mi to povedlo, protože přiznám se, že bylo velký problém najít lidi, co by to převzali a bylo mi líto, aby ten festival nepokračoval, aby umřel, protože nevím, kdo by jiný by ho postavil v dnešní době, nejspíš už vůbec ne. A film třeba točit nechceš už nebo něco? Nic jsem nezabrhnul, ale neupínám se k tomu, protože vezme ti 2-3 roky života a nevím třeba, jestli já zrovna můžu být pro českou kinematografii přínosem v té míře, abych tomu věnoval 3 roky života, protože když vidím dneska, co se všechno točí. Jinak ti řeknu zajímavý postřeh z festivalu. Už mnoho let máme takovou sekci, a to vypovídají o českém filmu, takovou sekci Nová Evropa, kde jsou filmy mladých režisérů, ale nejen mladých, první, druhé filmy. A jsem mluvil včera s jedním člověkem, který chodí každý rok a říká, sleduji to, nevím, 15 let a je to neuvěřitelné, že všechny filmy, co se točí v Evropě, jsou depresivní, jsou o lidských vztazích, rozvrácených rodinách, sociálních problémech. Člověk, když se kouká ty filmy, tak má pocit, že v Evropě nežije šťastný člověk. Neviděl jsem v žádném filmu šťastného člověka. Takže pokud bych já točil film, tak já bych chtěl natočit film o šťastném člověkovi. Prosím tě, to je science fiction teda. Jo, to je jasný. No, kdybys to udělal. Ne, ale máš pravdu v něčem samozřejmě. Ona druhá pravda je, že ona tam je ta výhoda, když děláš vážný film psychologický nebo depresivní. Ono to vždycky má takovej víc umělecký a intelektuální nádech. Má to festivalový úspěch. Ano, a u komedie ti řeknu, je blbej jako Pučtok a tomuhle já se nesměju a blbej humor a tak dále. Ale i v Čechách skončila ta generace komediografů a už nejsou autoři, takže ani tady, kde nějaká tradice byla, dnes už toho moc nevzniká spíš. Ono se to zase objeví, no ale asi to má přestávku. Možná si to vynahrazujeme právě tou lidovou tvořivostí v té české sodě. Jakoby. No a třeba Rumunsko má nástup ve filmu, že jo? Úžasný. Maďaři taky, Poláci, všechny země. Ale víš, já říkám, čím je horší život, tím lepší točejí ty lidi filmy, takže ono to zase za to nestojí, za těch pár dobrých filmů. Ano. Zhoršovat životní poměry v České republice. No a životní poměry v České republice jsou z hlediska filmu celkem nudný.
Jsou dozumní, nevzrušiví, všechno je nějak jako dá se očekávat. Ale mohl by se tady udělat investigativní seriál, tady House of Cards by šlo udělat o český politice a on se do toho nikdo nehrne. No, to by byla fuška velká strašná. No fuška, oni by tam začali potom mít připomínky, že takhle ne, ale myslím si, že možný by to bylo, ale ono to asi autorsky je tak náročný. Ty to vidíš líp v rámci toho festivalu. Ano. A ty mladí lidi třeba, tak oni tady studujou, ty filmové školy, těch je taky řada, ano. Ale ono dneska už je to trošku jedno, co vystuduješ. Je to jedno a v podstatě dneska, my jsme právě na festivalu, včera měli světovou premiéru jednoho debutu, který udělala režisérka, která vůbec nemá filmové vzdělání, neměla s tím nic společného. Dnes už taky máme soutěž, už několik let jako první festival na světě, soutěž mladých krátkých filmů, i ty si filmařem, kde můžou posílat filmy natočené na mobil. Ano. A bylo to strašně zvláštní, já jsem tomu na začátku nevěřil a hned první ročník se přihlásil asi 100 lidí a vyhrál to 15-letý kluk a byl tady Krzysztof Zanussi, slavný polský režisér a koukal se na to a on nám nevěřil, že tomu klukovi je 15 let, že nemá žádnou přípravu. Prostě ty lidi se už dneska učí přes internet, už ta škola ztrácí ten význam jako předtím, protože mají přístup k technice, umí. To jako já jsem si prohlížel festival na YouTube dokumentárních filmů do 5 minut. Ano, ano. Říkal jsem si, jak může být dokumentární, ano. Jak jsem si je pustil. Byly všechny. Ano, ano. Ale do pěti minut. Nikdy možná řekli víc než ta hodinovka. No, ale všechny byly. Tak on tam ten vývoj jeden z největších ve filmu, ano. Že jo? A v tam televizi. Je velký, hlavně ten technologický. Tak... A v televizích taky, tam se objevil ten seriál, to je vlastně nový román, jak se říká, to románový vyprávění. To nás teda zatím teprve čeká tady asi taky. No a tak taky bys to mohl něco založit. No, nějakou iniciativu. A druhá pravda je, že to zpravodajství by mělo být to nejlepší na ní. Ano, ta původní tvorba by tady neexistovala. To by nebylo. V 90. letech vlastně slovenská kinematografie skončila jen proto, že ji nepodporovala slovenská televize. A česká existovala díky ní a existuje z převažné části. Ale dodnes. Na Slovensku se to trošku zlepšuje s filmama, všim si si? Ano, tam vlastně vyrůstá generace, která právě těch mladých lidí, kteří přišli buď z těch škol nebo z ulice a kteří se naučili dělat filmy levně, na vlastních malých kamerách, nenáročně v obsazení a v této chvíli tam přichází jakási zajímavá vlna, vzniklo tam v posledních letech několik velmi inspirativních filmů, jaké nevznikly v Čechách. Hele, a vy máte na tom festivalu kategorii pro filmy točený mobilem? Ano, to je právě ta soutěž, ty si kolik tam bylo? Kolik tam bylo? Letos nevím, ale taky to bylo několik desítek, jestli 50, 70 lidí se hlásí. My to máme dokonce limitované, to je pro mladé lidi, já nevím, do 25 let nebo do 21 let, ano. A, čili starý s mobilem nemůže, jo? No, starý s mobilem ne. A proč ne? A jak protože on si točí jiné věci na ten mobil. A jak seš na tom ty s mobilem? Výborně. Jo? Ano, ano. Nemáš s tím problém. Jsi takový progresivní. Ano, já nemám s ničím, protože když jsem v obdobích, když přišel internet a mobil a tak dále, tak já jsem měl vlastně studio, kolem sebe jsem měl mladé lidi, takže my jsme měli jedny z prvních internetových stránek už v 90. letech, kdy za mnou chodili ty asistenti produkce a mi říkali, pojďme mít stránky. A jeden mě přesvědčil, to za 10 let bude mít celá země, ať jsme první. Tak jsme měli první stránky, počítače jsem v podstatě používal od počátku 90. let, ještě ty velký starý. Takže jsem si stihl vytvořit vztah k tomu. Vztah a dovednost. Ano, ano. Ano. Tak já jsem koukal, vy hodně mluvíte taky v souvislosti s vaší prací o pravděpodobnostech, že jo? To je moje obrovská doména v tomhle tomu a já se k ní uchyluju čím dál tím víc. Ne, to vás chápu. Jo, protože my někdy sklouzáváme k takovému vidění, že věci jsou jako jistý, že jsou nebo nejsou a že to je jednička nebo nula a v těch forenzních vědách, ale třeba ani v medicíně to tak není. Prostě všechny věci mají nějakou pravděpodobnost a i ten důkaz má nějakou svoji váhu. A to, co my děláme, protože jsme s kolegy založili takové centrum pro tento typ jako matematiky ve forenzních vědách a v medicíně, tak se snažíme, aby se správným způsobem ta váha třeba důkazů vyjadřovala. A dejte příklad nějaký. Příklad, tak třeba... Něco jednoduchýho, jo? Jo, určitě, zkusíme. Když máte na místě činu nějakou krevní stopu a ona se shoduje v krevní skupině s tím člověkem, kterého máte obviněného, tak ten důkaz má relativně velmi nízkou váhu, protože takových lidí se stejnou krevní skupinou je obrovské množství. Zatímco, když se shoduje v genetickém profilu, tak ten důkaz je obrovský. Jo, ta váha toho důkazu se pak vyjadřuje nějakými velikými čísly.
A někdy není úplně snadné u nějakého důkazu říct, jaká ta váha přesně je. A je potřeba to nějak matematicky modelovat, což je okamžitě jako veliký strašák pro lidi, kteří s tím pak mají pracovat. To znamená třeba pro soudce, protože pro ně nějaká matematika je velmi jako odtažitá věc. A my se snažíme, aby se tenhle ten systém zavedl tak, aby to bylo, aby ta komunikace nastala dobře mezi znalcem a tím soudcem a aby, když znalec mluví o nějaké váze důkazu, tak aby ten soudce rozuměl tomu, co ten znalec myslí. No ale ty pravděpodobnosti třeba u té DNA, co, jako, tam se dřív dalo zjistit, jestli je ten člověk z té rodiny nebo jestli jsou to rodiče? Tak, dá se zjistit jako přímo ta identita, to znamená, jestli tamhle v zákulisí odplivnuto je moje nebo vaše. Vaše, no. Moje, určitě. Já tam neflušu. A všim jsem si toho ne, jo, tak je to se, tam. Jsi říkal, Šimková tu zase fluše, no. Jo. To byla kontaminace, to nejsem já. Dělá si tu značky, no. A pak se samozřejmě dají určovat rodinné vztahy lidí, biologické tedy. Jako biologické. Manželku nepoznáme. Manželku nepoznáme. No, ale já jsem třeba někde čet, že když jsou trojčata, jednovaječný, ano. Takže je problém poznat, který třeba vraždilo, když vraždilo jedno z nich. Je problém to poznat, protože oni jsou vlastně na tom počátku geneticky jako jedna osoba, která se postupně rozdělí na ty tři zárodky, které potom se vyvinou jako samostatní lidé. Ale dneska už i k tomuhle směřuje, ty metody směřují, aby dokázali mezi jednovaječnými sourozenci rozlišovat, protože ta DNA se určitým způsobem v průběhu života mění, i když ne, no, moc. Jak se mění? Tak jednak si určité úseky DNA se nakopírovávají v té buňce. Ten organismus si může trošku upravovat jako počty některých úseků DNA. Řekne si, co potřebuje to tělo si DNA. To se ví třeba, to je to, co my děláme spolu. Třeba, že to dělá DNA v placentě, když se dítě, když se tvoří placenta, když funguje, tak si to tam ty buňky trošku poupravují. A děje se to potom i u těch... A u mužů se nic neděje? Tak, muži jsou geneticky takový... Buďte opatrná. Jsem. Se rozesmála, ne? Ještě se nepromluvila, už máte úsměv takový. Zajímavý. Jsou jednodušší jako v tom celkem vzorci? Tak, mají jednodušší to, že jim třeba mezi X a Y chromozomem se nevyměňuje genetická informace. No proč taky? Co s tím? Že? Tak, ženy vyměňují v mezi tím. No jo, ty furt vyměňují. A já tě. A... Tak. A u mužů se ten jejich Y chromozom se pomalu, ale jistě zmenšuje. No jak rogy, no. On se zmenšuje, brouček. Zmizí. On zmizí úplně? Zmizí, no. Ještě... A poznáte to nějak? Poznáte ten muž nějak? Tak já už ne, bude to trvat tak 14 milionů let asi. Jo takhle, já myslel, že za během života může, že mu jednoho dne zmizí. Se probudí a nemá Y. Ne, Y nezmizí. Ne, no takže, ale tak ten mužský je jednodušší, že nevyměňují jo, chromozomy mezi tak, sebou. Tak, no, ne. Tak, ale to, to není zase tak. Oni to jako ne, zase nepotřebují. Nebo no, ne, bude, no tak. A tak znáte to, holky, furt něco, co máš ty a tohle. To muži tak nemají. A pak jsem viděl, že vždycky jsem v těch seriálech, a to je, že pod nechtama jako si berou ty vzorky. To jde, je pravda? Určitě. Ano, to je pravda. Čili před vraždou na manikúru? Jo. Ale tam je zase, to se týká třeba té váhy důkazu, tam je strašně důležitý, jestli ty osoby předtím spolu neměly nic společného, jestli je to útočník třeba v parku někde, který napadne tu oběť, a nebo jestli jsou to lidé, kteří spolu normálně žijí, dost často spousta vražd třeba nebo napadení je mezi manželi. Ano, tak bude. Takže... Tý se to vyměňuje, jemu ne, až se střetnou. A je to. U těch domácích zabíječek třeba jsou ty... Oni nevědí, co tak tomu říká u vás. Ano, to je
tomu se tak říká. To běžný termín, já jo, jsem si to všim. U těch domácích zabíječek, tam je prostě problém, že vy nevíte, kde se tam ta DNA vzala. Je úplně běžné, že máte DNA lidí, se kterými sdílíte domácnost, tak za nechty. No prostě mám lezou za nechty. Jo, jo, jo. I když nechce, že máte i členy rodiny, s kterými bydlíte, trošku určitě jich máte. Určitě partnera, malí děti třeba, když člověk má, tak je tam má. Takže a to je má pod tím nechtem jako. Jo, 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 to, ono, my si to představujeme tak jako, že to musí být jak nějaký něco větší hmotnýho množství, no. Ale dneska pro tu analýzu vám stačí skutečně jako materiál řádově třeba ze 2-3 buněk. Takže a ty se tam dostanou, každý člověk v každém okamžiku uvolní z pokožky, z dlaně se vám uvolňuje prostě obrovské množství DNA. Jenom mě taky. Všem, ale jsou lepší a horší uvolňovači, trousiči. No to já bych to podržel, proč to házet jako... Já to taky držím. Jo, jo, a jo, jo. Jako, máte to... krém na DNA? Nebo ne, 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 to je vrozená vlastnost. To je vrozená vlastnost. A je třeba pro tu laboratorní práci je lepší, když nejste trousič, protože si nekontaminujete. A pro... Do domu trousič. A za ním všude zaprasený DNA. A těm pachatelům samozřejmě se taky vyplatí nebýt trousič. No. A když jste trousič, to znamená, kamkoliv přijete, tak tam pohážete DNA a mažete domů, jo? Ve výrazně větší množství tam uvolníte DNA. No. A to se uvolňuje jako tak, jak říkáte? Jo, to většinou povrchové vrstvy pokožky, on to nejvíc to souvisí s tím, jak rychle vám rohovatí pokožka a někomu prostě rohovatí rychle. To já mám třeba paty plný DNA. To bez pochyby máte. To tam mám vzorky z dětství ještě. No ne, ale tak mě říkali, a to bylo něco jiného, to nebylo DNA, takový nějaký z krve. Ano. A tam nějaký pravěký gen nebo něco. To je něco jiného? Asi, jo. Těžko říct, já nevím, co vám přesně říkali. No já se ptám, co to je, jako, to asi není ten neandertálec. Když ten byl taky v pravěku, byl beček, že jo, ale pravěký gen jako takový, nebo gen, to není gen, asi když to je z krve, tak nezjistějí geny, ne? Zjistějí, jo, tak byl pravěkej. V bílých krvinkách je DNA, takže. No, přeznal hodně jako tohleto. Má říkala, že to je dobrý na chřipky a tak. Tak je to možný, jo. No, blbý na studia, ale dobrý na zdraví. A nakonec s tou chřipkou je to důležitější. No já jsem zdravý celý rok. Jo, jo. Ale jo. Začíná být už úplně všechno v DNA? Jo, je to, ta analýza se jako velmi, velmi spodrobňuje a začíná být schopná říct daleko víc věcí. A když se věnujete té forenzní genetice, to děláte pořád jako hlavní, ale tak byste se mohla věnovat taky té genetice vůbec, ne? Takový té... To bych samozřejmě mohla, ale asi v podstatě jako nechci, protože... To ne, ale ona je jako strašlivě široká, ta genetika, jo? To je, věnovat se genetice je... Jako... No ale tak máte nějaký zajímavý poznatky z toho kriminalistického ústavu v rámci české genetiky? Tak česká genetika není asi úplně ničím specifická. No to mě zajímalo, jo, my jsme tak jako... To je stejný v té Evropě. To je prostě my máme spíš tady tu vlastnost, že my jsme tady jako genetický průchodák, protože nám tady přispěl kdo tudy procházel. No, zaplať pambu, ne? Takže my jsme v tomhle směru hodně, hodně variabilní. Určitě je zajímavější třeba dělat takovouhle tu geografickou genetiku v Čechách, než ji dělat někde v Irsku. V Irsku to bude nůďo, jo? Nebo tam budou všichni tak na stejno. Na stejno. Jo, jo. Tady zjistíte takové ty příspěvky, kdo je tady od napoleonských válek. To se líbí, že tomu říkáte příspěvky. To, jsem to je příspěvek do DNA. To vám jo, někdo taky, vám přispěl. To zní úplně jinak. Vy si to nesete. Teď jsem včera přispíval zrovna do DNA. To má úplně jinou formu. Ne, to jasně, já i přispěju do DNA, jdu domů. Jako dostává úplně jiný rozměr. A takhle z toho kriminalistického ústavu neměla jste to někdy těžkou hlavu? Těžkou hlavu? Tak já jsem takový jako člověk, který ho to baví hodně, takže ano, ale je pravda, že si postupně jako trošičku uvědomíte, že když se těšíte na to, že by už konečně místo vykradených chat mohla přijít pořádná vražda,
Tak, aby bylo co dělat. Jako zajímavýho vědecky. Takže se těšíte na, jako na něčí neštěstí trošičku. Jo? Jo, to samozřejmě má i tenhle ten rozměr, ale zase to není jako úplně nějaký silný tón, jako že to by bylo ten důvod třeba, proč jsem odešla, ale jako uvědomíte si to. No a druhá věc je, že já bych pak měl, nebo si vždycky představu sebe, že bych si u každého na ulici říkal, tenhle taky je divný. A tahle vypadá, jako, že by taky. Ono zase spíš ve srovnání s těma spisama si říkáte, tyhle vypadají normálně všichni, jako v porovnání s tím, co je popisovaný v tom spisu. Čili a obavy jste neměla někdy takový o svoji bezpečnost v rámci toho, co se všechno dozvíte? O svoji bezpečnost asi nejen, tak jako největší obava, kterou jsem kdy měla, nebo v podstatě permanentně, tak bylo, abych správně napsala číslo jednací toho spisu. Číslo jednací. Jo. No, protože to zmrzka, tak to je konec. No. Samozřejmě tam, to je jako podstatná věc, že v těchto analýzách, stejně jako v medicíně, ta vlastní věda je hrozně pěkná, ale musíte obrovsky dát pozor na tu formální stránku věci, jo, abyste nám... Já vím, tam stačí jedna chyba, celý je to neplatný. Co pak neplatný, ale někdo sedí, kdo nemá. Jo, takhle ještě u vás. No a to je další věc, že jo, ono by se dalo časem uvažovat o tom, že by se dalo domluvat s lidma, jako co jste dělala vy, aby to tam napsali jako nějak jinak. Jak to myslíte teďka? No korupce na DNA. A kdo by se domlouval s kým? No jedna možnost je, hele, jako udělejte něco, ať to není na mě. To je jedna korupce a druhá je, naopak udělejte něco, ať aby to je tady na, na Fera. Jo. Je to na to. Tak, to asi... A protože kdo to zkontroluje? Tak v principu asi samozřejmě takovou věc nelze vyloučit. Na druhou stranu vždycky takovýhle pracoviště mají nějaký systém, který jako jistí, aby se tohleto pokud možno nemohlo stát. Mimo jiné třeba to, že ty případy se přidělují náhodně, takže ten člověk jako nikdy neví, kdo vlastně je ten konkrétní expert, který to zpracovává. A další věc samozřejmě je, že to už by musel být někdo, kdo jako je dost morálně prohnilý. To ale není nějaký problém někoho sehnat. Já musím říct, že mezi těma genetikama neznám takovýho člověka. No mezi genetikama asi ne. Ale jinak samozřejmě, že jsou obecně, že se vyskytnou znalci, kteří znalčí směrem k potřebám toho příslušného. No tak to se řeší každou chvíli. Tak teď. To je samozřejmě pravda a tomu právě ve velké míře brání to, čemu my se věnujeme, to je ta práce s tou pravděpodobností a s nějakým matematickým modelováním, protože dokud to jako v tom spisu nebo v tom posudku jenom okecáváte, tak se tam dá napsat ledacos, ale když už to musíte ukázat jako, na datech, tak už je to mnohem jako složitější podfouknout nějak. Dobře, a kolik je tu chlapů v sukni teda? Tak musíme rozsvítit a zeptáme se. Ne, ale... No, tak ale, tak. Aby jsme to spočítali, tak to je ta podmíněná, nepodmíněná. Ano, a stejným způsobem fungují třeba ty forenzní, takže vy se ptáte, jaká je pravděpodobnost, že uvidíte třeba schodu krevní skupiny, pokud nějaká stopa je zanechaná vámi a to porovnáváte s tím, jak je pravděpodobné, že to uvidíte, pokud vám je zanechaná. Není, pokud to byl někdo jiný, třeba tady v sále. Už ty si mě jako vtáhla do nějakého případu. Jo, já už vás mám, tak jako už jo. Si to čili, představuju. No, ale tak dobře, a ty na to nějaký vzorec, jak se počítají ty pravděpodobnosti? Na to je Bayesova věta. Bayesova věta, no tak tu si řekneme, ne? To bychom si... No, když je to věta... Ona je to věta. No, tak jí řekněte, ale... a jdeme spát. To je právě taková nepříjemnost v matematice, že ty věty nejsou věty a jsou to zase nějaký čísla nebo vzorce. Tak dobře, jak si řekneme to číslo, ten vzorec. On se skoro ani nedá říct. Ale dá. No tak lidově to řekněte. Tak řekněme, když se vrátíme... To je sukni? Vy no já chci Bayesovu větu, sukně už je nebaví. Ale s čím si ji řekneme? Řekneme si ji se sukní? Můžeme se sukní. Tak, pravděpodobnost, že
osoba, která má sukni, je chlap, je rovna pravděpodobnosti, že osoba, která je chlap, má sukni, krát pravděpodobnost, že osoba má sukni, lomeno pravděpodobností, že osoba je chlap.